Ahoj, vítejte u mého prvního videa na Minecraft plugin PermissionEX. Už jsem si tady přichystal pro vás stránku. Rovnou si můžeme zajet do sekce s downloadem. Tady máte download, to je ta nejnovější verze, která právě vyšla. Tady dole máte ty starší trošku. Já jsem si už stáhl rovnou tu nejnovější a připravil jsem si to. Budete tam mít tři soubory, Chat Manager, Modify Word a PermissionEX. Všechny tři vložíte do vašeho serveru, do složky plugins. A že tam všechny vložíte, tak restartujete nebo spustíte svůj server. Pak se vám ve složce plugins objeví další tři složky. Chat Manager, v tom akorát v konfigu změníte enable na true, aby vám to povolilo barvy v chatu. Uložíte a končíte. Pak běžte do složky Modify Word. Tam zase do toho konfigu. A enable true. To stejné. Abyste mohli ničit svět, pokládat kostičky a podobně. A teď PermissionEX. Tam do konfigu ani nemusíte zajíždět. Rovnou můžete jít do PermissionIML. Kde máte 5 řádků. A tu už si můžete vlastně tvořit svoje vlastní skupiny hráčů, adminů, VIP a podobně. Já už jsem si tu připravil svoje vlastní, kde mám skupinu hráč a admin. Default true, to znamená, že když přijde na server, tak už má ten post hráče. Prefix, to znamená, co bude mít před jménem. Já tu mám napsané hráč. A ještě to budu mít barevně, protože tu mám A a 6, to jsou barvy, nazvy barev, kterou bude odkaz pod videem, tady máte seznam všech barev. Pak sufix, jak bude psát do chatu. Permissions, to je asi to hlavní, co bude hráč moct dělat. Že modify word, to znamená, že bude moct ničit svět a podobně. Essentials, to je na jinší plugin a přidáváte si tu všechno možné, co chcete. Teď tady u admina mám permise modify word, to je ničení světa a pak tenhle řádek, to znamená, že může všechno to, co ostatní. A pak ještě tu mám řádek users, to znamená, že jsou ti registrovaní hráči, což jsem třeba já, v skupině admin. Takže můžeme jít na hrací část. Takže jsme v hrací fázi a jestli jste všechno udělali dobře, tak vám to půjde. Jak vidíte, tak mám před jménem napsané admin, moje jméno a píšu modře. Teď si třeba změním na post hráč, jak jsem se to nastavil v permisích. Takže příkazem pex user, trapasnik group set a hráč. Teď vám to napíše, že bylo úspěšně setnuto. Tam píšu znovu ahoj. A změnil jsem i post na hráč. Moje jméno a píšu zeleně. To si všechno můžete nastavit v těch permisích, které budou pod videem, jako s tímhle příkazem a dalšími podrobnostmi. Tak, ahoj v příštím díle.